Snowboardák! Ukaž se v tobě, Zuzko! Vidíte na ty škaredý podmínky, sníh je úplně škaredý, úplně je to jak sračka, vůbec se nedá jezdit a my furt padáme, no nepadáme, já nepadám, že jo, ale je to hnus, velebnost. Zuzko, jak se máš? Krása. Toto je občerstvení. Je prázdné, protože její skútr! Sakra. Krásný skútr. Zuzka. A já tu na zemi. Ale to bylo schválně, víte. Takže Zuzka mě něco dá si koupit. Hej, kam jdeš?